Především bych vám chtěl poděkovat za to, že jste přijeli z různých měst sem do Matýšní ulice dnes 17. listopadu. Protože jestli je teda rozdíl mezi bílými a romskými Čechy v této republice, tak já to chápu, že je potřeba konečně rozříznout tu vlajku na dvě části. Samozřejmě Čech také a cítím, že jako rozdíl mezi bílými a romskými Čechy mě nevyhnutelně tedy přivedl k této akci. No. Teď mi dovolte, abych teda jednu část nechal zde a druhou část přemístil na druhou stranu. Dva Američané českého původu, kteří zhanobili českou vlajku. Přitom všichni víme, že úcta všech amerických občanů k jejich vlastním státním symbolům je přímo příslovečná. V Labskoústeckém Matýšní ulici se dnes žádný pochod nekonal. Namísto toho zde byl přeříznut náš státní symbol, česká vlajka. Ten však nepřeřízl žádný z Čechů, nýbrž Američané. Podle nich také hanobení naší vlajky symbolizuje rozdělení České republiky na Čechy a Romy. Aktéři tohoto činu však vycházeli jen z kusých informací, tak, jak je v zahraničí prezentoval zmocněnec pro lidská práva Petr Úl. Po kolikáté jste v Matýšní ulici? Poprvé, kdo staví ploty mezi lidma, tak si musí rozdělit taky republiku. Musí si rozříznout tu vlajku. Řezání české vlajky se setkalo na straně Romů se souhlasem. Americká ambasáda ovšem počínání svého občana nehodlá komentovat. Ne, proč nás jako vůbec americkou ambasádu nezmiňujte? Hanobení vlajky není podle českých zákonů trestné. Může být však chápáno jako výtržnost s tříletou trestní sazbou. Z Ústí nad Labem pro Televizi Nova Ivan Berka. Zahájí Romové znovu protestní akce. Většina účastníků demonstrace přišla dnes do Matýšní ulice ze stejných důvodů dát veřejně najevo, že podmínky pro život Romů se v České republice za poslední léta nezlepšily. Cenil prezident Václav Havel i evropský komisař Günther Verheugen. Podle něj se tak vylepší pověst České republiky. Romští předáci vítají zbourání plotu, jsou ale proti tomu, že Ústí nad Labem chce vykoupit rodinné domky. Už 5 hodin ráno, pouhých 10 hodin poté, co ústecké zastupitelstvo odsouhlasilo dohodu města Ústí nad Labem a vlády o Matýšní ulici, začala demontáž světově proslulého plotu. Členové grémia romských regionálních představitelů vítají zbourání plotu. Nelíbí se jim ale, že o tom, kam půjde vládní dotace 10 milionů korun, bude rozhodovat město Ústí nad Labem. Grémium chce proto důsledně kontrolovat, jak město peníze utratí. Starosta ústecké čtvrti Neštěmice v tom ale nevidí problém. Hlavní je, že Matýšní má zase šanci stát se normální ulicí. 10 years ago last fall, people in what's now the Czech Republic overthrew an oppressive communist regime. Their nonviolent velvet revolution all but coincided with the demolition of the Berlin Wall. But 10 years later, a city in the Czech Republic became notorious for putting up a wall of its own. In this case, to separate the ethnic Czech majority from a distinct minority group, the Gypsies. While people throughout the Czech Republic were celebrating the Velvet Revolution last fall, our guest was in Ústí nad Labem, helping dismantle another wall. A Roxbury resident and a native Czech, he's a performance artist by trade, affiliated with Boston's experimental theater group, Mobius. We'd like to welcome Milan Kohut. Thank you very much for being with us. Oh, nice to, it's a great pleasure for me. Which actually symbolized that that wall actually chopped that flag into half. And what happened was unbelievable. I actually didn't believe that performance art or art generally can be sometimes so powerful.